Připravit, tak můžeme, jo, už to můžete se rozjet, chyťte se klidně toho, a ještě bych potřeba posunout sedlo do zádu, to je jízdní hra, hrát jízdní řád. Šestnáctka. V tenhle ten čas nikde nestaví. No protože prostě v 7.27 nejde pořádně naprázovat. Tak jsi tam měl dát jiný číslo autobusu, pane bože. No ale to by už nešlo, že jo? Jako kdyby se rozhodoval, to je podle mě horší prořešení, kdybych spíval o autobusu, ten ani nejezdí. Dobře. Jezdíš, no právě, další a u toho jsme. Jezdíš na motorce. Jezdí na motorce. Já nevím, jestli tady chci bejt. Jak by se měl muž oblíknout do společnosti? Je to takhle správně? Tak pokud to je číšník možná. Každopádně kluci mě poprosil, jestli bych na úvod mohl dát nějaký stand-up. Chtěli, aby aspoň jednou tato talk show začínala vtipně. Tak jsem se rozhodl. Přišlo a teď si jim tady. No. Takže kariérně to jde jako... Do prdele. Pane Hnek, už pojďte. Já čekám, jako, že tě uvedeš, abych přišel do potlesku a ne jako, že... Pane Hnek, pojďte. Vlastně ve velmi nedivadelných podmínkách. V hledišti bylo nějakých ubohých tisíc lidí, takže jako nic moc publikum v podstatě, nevím, kolik máte vy normálně na stojákách. Tohle si myslím, že se cítím doma, jo? Že všechny doma oblíkám do svých dredů. Tam jsme měli doma, fakt jsme bývali možná i vyhráli. A co ty víš, a pak Kanadu. Jak se máš? Pohodě, dneska to šlape. No tam taky, všude, tady všude. To je veliký, ten hokej. A nás neviděl hokej nikdy. No, jsem tam. Hokej je veliký. No proč jste to studiu přesunuli? Protože jsme živě na místě. Viděl jsi někdy hokej, Vítku? Takže já se jenom zeptám, vzadu máme našeho DJe MC Peška. Karle, prosím tě, něco teďka inteligentního. Co to bude, hoří? Bude to zpátky. Napodobit modelingovou chůzi. Kdo napsal, že má Tomáš žonglovat s telefonem? A jdeš to s tím? Takže jo. Kaž mi to. A když se to rozsejtá, tak co je to? Peťo, sedni si v klidu. Vrať mi ty smerfy a ještě... Já tady mám otázku, v čem se ženy liší od mužů, ale to jsem myslel asi trochu. Je to s balón a teď ho chceš zamknout, aby s tím balónem mohl nic. Přišla paní a říkala, pan ten a ten si u vás koupil zájezd a koupil si jednolůžkový pokoj. A já jsem to přišla změnit na dvoulůžkový pokoj. Já totiž pojedu s ním. A takže jsem vytočila dotyčného pána, který zařvala pro boha nikdy. A pan mě požádal, abych ho v autobuse teda posadila samozřejmě od ní, co možná nejdá. Můžu ti říct, že jsem neviděla nikdy takové manévry, co ta paní uspořádala, když přesazovala ten autobus. Tak já jsem začal psát písničky samozřejmě o lásce. Že to takové ty první ne. To se mě ptali u pořádkových jednotek a ty jako věřící můžeš mlátit ty lidi tím bobuškem? A já říkám můžu, ale vždycky s láskou. A... Co? Ne. Sposaďte se! Máme připravenou nahrávku, poprosím MC Peška a poslouchej. Já mám tu uchylku, když mluvím, tak prosím se nevím. Hoci člověk myslí, že jako moderovat to ve dvou je výhoda. Je pravda, že moc nepromluvil, ale...
Ale hezky se na mě dívat. Ty písmenka se teď rozmazily, takže my si nemáme co říct. Jste se oženil s ženou? No, ona... A měl jste s ní dítě? No takhle, to ještě nebylo povolený s chlapama, ty krávy. Počkej, počkej, počkej. Z Polska. Přinesl jsem nějaký původní kus z Mexika. Se jmenuje La Morena. Tak vítku odevře. Doporučuji, abyste ochutnali po vaše prezentace. Protože... To tam jíte, jo, takhle. Málo pálivý věcí. Jemně pálivá. To je jemně toto? Jo. Ale to dobrý. A Miguel, vás co? Zítra se uvidí. Pošlete, nechte kolo. Když člověk má jinak, někdo se namotivuje tak, že ho zničí. A já to mám tak, že super styl a jako dostat. Vydrž, tady La Morena dojela do druhé řady. Pane, zon, gentleman, dámy a pánové, dobrý večer! Vítejte na Gala Večer, velká boxerská show! V ringu jesličky, jo! Můžu? Ano, Lízinko. Jdeš pro vodu? Jsi sama? Jak sama? Jako... Sama jako single. Momentálně ano. Zkus nějakou básničku. Třeba někdo tady sedí z potenciálních uchazečů. Muži se začali naparovat. Proto, aby se čas zrychlil od klukot jejich srdcí. Jen prostí lidé nehledají štěstí. Někdo odešel. My asi nemáme dobrou show, nebo co? Jenom my nemáme dobrou show. Nemáme. Říkáš ty. Tak, ano. Moc to ty lidi nebaví, ale já to... Ne, ne, tak já jsem to nemyslel, my taky o sobě s Petrem říkáme, že jsme baviči. Tak to potom jsem bavič taky. No. Ten... Idiot. Co? Sedí. Vedle. Mě. Ateliéru se jmenovala, jedna fotka se jmenovala Panenství. To spíš asi... Je to šum. Ne, no tak já jsem to nemyslel, já jsem to chtěl jako naopak vypíchnout. Samozřejmě, samozřejmě. Hlavně jste gynekolog, skvělý gynekolog a sexuolog. Tak. Ale... Jak to víš, vole? Jak to víš, vole? Dobře! Králové jsem nevyoral žádnou hlubokou brátu, ale... Taky si dáte. Takže mě dáte to kůžu. No, jestli to otevřu, bude nějaký tak jako... Ne, no, no pojďme. No, ale to prdeli. Víte nám napsat znalecký posudek, povídají policajti. Máme jednoho lidového léčitele, který prapodivným způsobem léčí ženskou neplodnost. Tak vám počkejte, jak on to léčí. A léčí ženskou neplodnost hlubokou poševní masáží ze zadu. Vám jak vypadá procedura? Přijde dáma, sundá si spodní prádlo, klesne na všechny čtyři, on ze zadu provádí tu masáž, zhruba 5-6 minut, mnoha prý otěhotní. Já pánu, a v čem je problém? No manžel jeden si stěžoval, protože ona doma tu proceduru líčila a říká, on mě ten lidový léčitel dá pravou ruku na pravý rameno, levou ruku na... Ježišmarja, čím on mě to masíruje? Povídají policajti, vždyť on ty ženský znásilňuje. Já pánu, počkejte, znásilňuje od slova násilí. Pokud přijde dáma, sundá spodní prádlo, klesne na všechny čtyři, zaplatí 500 korun. Za co prej ho zavřem? Já taky bych rád věděl. Tak jsme listovali v trestním zákoníku, že by ohrožování sexuálně přenosnou nemocí, to je taky trestný čin, že on je masíruje bez rukavic. Rukavice jsme při domovní prohlídce nenašli už chlapa. Ale pozor, probíhá tam taky demonstrace úspěšně vyléčených pacientek. Úspěch maséra. Zachraňte maséra, více masáží, jo? V kočárcích a za ruce drží všechny ty děti. Nápadně na sebe podobné. Osvobozen v celém rozsahu žaloby, pokud živ a zdrav jest, masíruje druhý. A paní Máslova udělala Pavlovi chleba se šunkou. Na šunce se nachází dvě bakterie rodu Salmonella. Mohl Pavel umřít? Umřít může vždycky. Třeba ho přejde tramvaj, až půjde domů. No, nebo uklouzne potom chlebu, že? No, nebo spadne z kola. No, každopádně se posere.
Cože? A já jsem se umyl, prosím tě. Jdeme k tobě, jo? Tohle tam dáme se zvukem. Já tady už se umyl, kdyby to jo. Nemusíte se bát. Jo.